Instagramu jsem se objevila poprvé asi tak před nějakýma 8-9 rokama a dozvěděla jsem se shodou okolností o Instagramu díky Evropě 2. Tenkrát jsme vlastně s kolegyní Ivčou dělali rozhovor s člověkem, myslím, že to byl Angličan tenkrát, který už se tím v té době živil. My jsme jako vůbec nechápali, jak je to možné a co to vlastně je ten Instagram, tady to vůbec jako ještě nefrčelo. Když jsem zaregistrovala nějaký nárůst, já si obecně myslím, že to je ta práce, kterou dělám, že docela baví právě pohled do zákulisí, třeba i do rádiového vysílání a takový to, co se děje jako za těma zavřenýma dveřma. A pak nebudu popírat, že my ženský to máme trošku jako jednodušší. A jakmile prostě se dá fotka, kde je kousek těla a plavky nebo spodní prádlo nebo něco podobného, což já zrovna jsem tváří několika značek, který tenhle jako sortiment prodávají, tak to jsou fotky, které mají bohužel a zároveň bohu dík nejvíc lajků. Já si myslím, že dneska je to vlastně docela jednoduchý živit se Instagramem. Existují různé aplikace typu Indahash a podobně, kdy vlastně jsou zaměřený na takzvané mikroinfluencery, což znamená, že i člověk, který má 3000, 5000 followers, se může zapojit do nějakých menších reklamních kampaní a už si vydělat nějaký peníze. Byť jsou to třeba 100 koruny, tak už vlastně může nějak začít a je to příjemný. Myslím, že to je o tom, jak si i člověk jako nastaví svoji cenu, svoji hodnotu, hodnotu svého příspěvku a jaký spolupráce přijímá, jak si prostě nastaví ten svůj pomyslný brand. Myslím si, že hezký číslo, kdy už fakt ty klienti na to slyší, je takový jako příjemný, třeba 50 tisíc, ale samozřejmě jako už v dnešní době tím, že ten Instagram tady funguje docela dlouho, to má už spoustu lidí, takže ta hranice té atraktivity se vlastně zvyšuje a tak jako 100 tisíc, 150 tisíc si myslím, že už je fakt jako hezký číslo. Jestli se člověk rozhodne nebo má tu možnost živit se Instagramem, tak je to fakt někdy full time job a kdo to nezažil, ten to asi jako těžko pochopí. Člověk si řekne, vyfotím fotku, v pohodě, prostě zabere mi to 5 minut i s úpravou a mám vyděláno, ale vůbec to tak není. Je to fakt o tom, že i ta fotka musí splňovat nějaký požadavky. Každý ten klient, každý placený příspěvek má vlastně nějaký scénář, jak to má vypadat, co tam smí být, co tam nesmí být. Řeší se to velmi intenzivně, většinou si to klienti a ty značky schvalujou, takže vlastně člověk musí ještě počkat, než mu schválí tu fotku, třeba aby mohl postovat. A když je pak těch spoluprací víc, tak to končí i excelovýma tabulkama a plánováním těch příspěvků, což už je, já jsem došla i do té fáze, kdy prostě člověk si musí fakt ty posty plánovat, aby jako se nestalo, že v jeden den prostě bude muset vystřelit ven 3 reklamní příspěvky. To je samozřejmě špatně i pro ty followery. Takže je to fakt o plánování a myslím si, že i o snaze mít ten profil hezký a dělat ty příspěvky hezký, i když je to reklama. Třeba už jenom když si řekneme, který československý profil nebo účty jsou nejpopulárnější, tak jsou to zase ty ženy a většinou čím víc ta žena ukáže, tím víc má těch followers. Takže i to funguje u zahraničních celebrit, proto asi nejsledovanější účty jsou prostě Kim Kardashian a podobně, protože prostě tohle lidi v současnosti zajímá a my si o tom můžeme myslet cokoliv. A pak rozhodně třeba cestování, já mám ráda travel blogery a podobně, to si myslím, že je taky hodně atraktivní. Samozřejmě jídlo funguje dobře, pejsci fungují dobře, kočičky, to všechno má velký úspěch. No, může to fungovat i obou straně. Přiznám se, že jsem to i udělala v minulosti, když se mi líbila třeba nějaká značka, měla jsem chuť s nima spolupracovat, tak jsem je oslovila i já. A je to dneska, myslím si, jako naprosto normální a většinou ten klient má z toho velkou radost, že to funguje i takhle opačně, že vlastně ty jakožto fanda té značky si je vyhledáš a to je vlastně žádoucí pro obě strany, že ty seš ten, kdo tu značku jako nosí nebo má jí rád a chce vlastně jí propagovat, tak to si myslím, že je taky jako win-win. Samozřejmě, když člověk začíná s tím biznisem a spravuje si Instagram sám, nemá žádné zastoupení, tak je to prostě vždycky o nějaký dohodě, o tom, jak se ten člověk nastaví tu svoji cenu, podmínky a tak dále. Hodně často se stává, že ten, kdo s tím začíná, tak kejve na všechno, což je taková ta začátečnická chyba, že pak člověk asi se jednoho dne vzbudí a zjistí, že propaguje věci, které ani vlastně nechtěl, ale ta nabídka těch relativně snadno vydělaných peněz je pro něj tak atraktivní, že do toho jako rychle spadne. Tak to je takový, jako, na co asi často lidi prostě narážejí. Já už to mám třeba tak, že jsem zastoupená agenturou, to znamená, že mě už se většinou ty první kroky moc netýkají. A pak až vlastně v té finální fázi, pokud je to fakt nějaká značka, se kterou já chci dělat a kterou se schválíme, tak ke mně jde až pak ta finální domluva, jak vlastně objemná bude ta spolupráce. Odhadem si myslím, že moderování versus Instagram je třeba už dneska jako půl na půl, což je docela masakr. Ty jo, tak to se přiznám, si nespomenu. Ale určitě možná jako první... Největší. Přesně, ale... Je to i tím, že když jsem začínala vůbec dělat ty spolupráce, tak a myslím, že to tak má každý, tak to začíná na principu barteru, že většinou někdo ti něco nabídne a ty prostě to hodíš na fotku a je to jako vyřešen. Takže
nespomenu si, kdy jako nastal ten zlom, že to byla první placená spolupráce, už je to hodně, hodně dlouho. Je to různý, já se i setkávám s tím, že ty firmy to jako měří různě, že pro někoho jsou strašně důležitý jako lajky a chtějí hodně, to je vlastně už jako takový standard, že vždycky za každý placený příspěvek tak tomu klientovi posíláš statistiky, takzvaný views, kolik lidí vidělo tvoje stories, kolik lidí vidělo ten post, kolik lidí na to reagovalo nějakou aktivitou, když tam dáváš třeba swipe, tak kolik lidí se fakt jako reálně prokliklo na ten web. To je jedna věc, která je vždycky jako měřitelná a druhá potom je samozřejmě tam odezva těch klientů. Je to různý, fakt jako někdy jsou to značky třeba i menší, kdy vlastně oni vnímají, že tam lidi chodí, třeba skupují si věci se slovy, to jsem viděl u Zorky, nebo to chci, protože to nosí Zorka, tak to je samozřejmě jako dobrá zpětná vazba. U větších značek je to měřitelný třeba tak, že když dáváš odkaz do swipe, tak jde přímo, je to odkaz přímo vlastně vyrobený na tvůj profil a oni z toho odkazu, přes který se vlastně followers proklikávají, tak oni přesně vidí, kolik lidí se tam podívalo na ten web, kolik lidí si zakoupilo ten produkt. Všechno je jako dneska fakt měřitelný, takže asi takhle. A někdo to dělá vyloženě, protože chce prodat, a někdo to dělá, protože prostě je to pro něj imidžovka a chce se spojit s tebou jako s tváří, takže je to různý. Obávám se, že náhodou, no. Že to byla fakt jako náhoda, protože jsem se ani jako nesnažila, aby ten profil byl hezký. A oni tam přesto byli, takže bych jim chtěla poděkovat těm prvním, kteří trpěli. Nejúspěšnější vůbec si myslím, že byl ze svatby. Fotka ze svatby, ale rozhodně to nebylo v období té svatby, ale byl to asi 5. výročí od svatby, což bylo někdy v loňském roce. A když jsem dala tu fotku, tak si myslím, že měla úplně jako nejvíc lajků vůbec. Dostala jsem nabídku sdílet Venušiny kuličky. Přišli mi sem do rádia, což to bylo horší. A představila jsem si, jestli to jako dokážeme zrealizovat a nakonec ne, no. No, nevzpomenu si na jeden konkrétní, ale jako nejhorší komentáře vůbec jsou ty, které jsou pravda, že jo? Takže jakmile se někdo dotkne nějakého citlivého místa, kdy vlastně udeří přesně jako tam, kde to člověka trošku jako bolí a je to prostě pravda a ten člověk, který vlastně chce pouze ublížit, možná ani netuší, že se trefil, tak takový komentáře jako jsou nejhorší, ale nevzpomenu si, co vyloženě mě ublížilo, nevím. No tak byla bych v klidu, protože mám dvoufázové ověření, mám potvrzení oficiálního účtu, takže by to byl docela rychlý proces asi. Byla bych chvilku smutná, ale tím, že je fakt velká pravděpodobnost, že ten účet vám vrátí, včetně kompletního počtu těch followers, tak dneska už jako děje se to a většinou to dobře dopadne a třeba do 24 hodin nebo do 48 máte profil zpátky, takže jako asi bych to nějak přežila, ale kdyby nebyla možnost, jak to dostat zpátky a prostě by to jako ze dne na den zmizelo, tak bych se šla asi zabít. Přiznám se, že jsem YouTube nezvažovala, nebo respektive takhle, to bych kecala. Určitě jsem o tom několikrát přemýšlela, ale právě proto, že ten video obsah je pro mě, jako nejsem třeba úplně technický typ, kamera a podobné věci, střih, režie, to mi vůbec nic neříká, takže bych musela mít tým lidí, který by prostě na tom videu pracoval. Je to časově náročné, já bych strašně měla strach z toho, že ten můj video obsah nebude kvalitní, že to bude prostě nějaká jako debilita s prominutím. Takže jsem se do toho nikdy úplně nehrnula a ty videa mi nejsou z tohohle důvodu moc blízký. Tudíž já dělám většinou, pokud jsou v režii někoho jiného, když mám točit nějaký tematický video, nemám s tím problém, ale nemůžu to mít já na bedrek, protože na to upřímně nemám kapacitu ani čas. Takže z toho důvodu se YouTube nevěnuju. No. Co se týče negativních příspěvků a vůbec nějakých hejtů na sociálních sítích obecně, tak bych strašně ráda řekla, že to mám na háku, že je mi to jedno, ale prostě není to tak. A myslím si, že nikdo to nemá úplně jako, že by prostě to nevnímal. Vždycky jako když ti někdo něco hnusného napíše, tak si myslím, že tě to jako trošku zasáhne, ať si říkáš, co chceš. Jak zpívá Kazmano, nebo v té písnice je to jako vlastně docela dobře řečený. Prostě píšou na cizí zeď a mají pocit, že můžou hodnotit cokoliv, jo. A není to tak, si myslím. A já beru dobře, nebo respektive myslím si, že jaká kritika, která je jako objektivní, nebo tě může někam posunout, je vlastně žádoucí a jsem za ní ráda. Neberu prostě vulgární komentáře typu jako nadávek, který vlastně nemají ani nějaké opodstatnění nebo vysvětlení, tak to mi jako vadí a myslím si, že
lidi by na sebe jako nemuseli být hnusný jenom proto, že jsou prostě schovaní za telefonem. Těm lidem to dává ohromnou moc, vůbec jako ty sociální sítě, je tam strašně profilů, které jsou vlastně anonymní, lidi tam nemají ani svoji profilovou fotku, jsou fakt, je to nějaký úplně jako no-name účet, který dává tomu člověku za tím telefonem moc ti jako ublížit, zranit tě a spousta lidí toho strašně ráda využije. Znám spoustu lidí, co prostě mají takový předsudek, že vlastně to, jestli někoho sleduješ nebo ne, určuje míru vašeho přátelství nebo vůbec jako nějaký vztah. Pro mě to tak absolutně není. Instagram mě baví a baví mě sledovat nějaký lidi, a když mě nebaví je sledovat, tak prostě dám unfollow. A stejně tak to beru i vůči sobě, že prostě ten můj profil třeba někoho bavil, už ho nebaví, OK, je to naprosto jako logický. Odklikne se a zase noví přijdou, jo. Takže já si třeba tyhle věci si vůbec jako neberu osobně, protože sama dávám unfollow docela často a nemá to žádný jako větší důvod, než že prostě třeba ten člověk pro mě přestane být v nějaký moment inspirativní nebo sdílí hodně podobný obsah, a přiznám se, že jako taky občas to udělám, takže tohle mi jako nevadí. Rozhodně každý influencer by se měl ke svému obsahu na profilu postavit zodpovědně. A já si to uvědomuji čím dál víc, protože mám třeba teď 11letou sestřenici, která už má Instagram poměrně čerstvě. A vidím, že to všechno jako odkoukává a všechno vnímá a na všechno se mě ptá a komentuje mi to, až si říkám, ty jo, fakt jsou tady jako děti, který prostě sice by třeba ty profily mít neměly, ale doba je taková, mají je, i když třeba jim to rodiče kontrolují, což je správně, tak ale prostě se na těch sociálních sítích vyskytují, protože to mají spolužáci a protože vlastně jako je taková doba. No, takže o to víc si uvědomuji, čím víc tam vnímám tyhle děcka, že člověk musí být hodně jako opatrný k tomu, co sdílí. A myslím na to a měl by na to asi myslet každý. Nepamatuju si příspěvek, kdybych si jako řekla, že jsem někoho mohla pohoršit nebo že bych dávala nějaký špatný vzor. Snažím se jako jít příkladem nebo aspoň někomu nezdílet nic, co by mohlo nějak jako mít větší a negativní dopad extra třeba na mladý lidi. We'll be right back.